A ještě než bude mluvit Adam, tak bude mít svůj příběh, bude se s ním sdílet Tereza Šimíková starší, moje žena, a bude mluvit o těch událostech, které prožila ve svém životě za poslední rok a více o tom už řekne ona. Tak já jsem doufala, že to Martin neprozradí všechno. Možná někteří víte už, o čem budu chtít mluvit, možná někteří tušíte, možná některými vůbec nevíte. Mám teď říct svědectví, to znamená vlastně budu mluvit o tom, co jsem zažila a co mě to naučilo o Pánu Bohu. Teďka tuto neděli, 21. září 2013, to bude přesně rok, to se nám stala vážná autonehoda. Jeli jsme já a rodiče od Martina, jsme se vraceli na cestě z Brna do Těšína a narazil do nás předjíždějící auto. Narazil do nás ze předu a z boku, takže dvakrát. A v podstatě tím, že to bude teď rok, tak o tom mluvím vlastně od té doby úplně poprvé takhle veřejně. Takže jsem si musela i napsat slovo od slova, protože se mi to neříká úplně jednoduše. A neříká se mi to jednoduše, protože to pro mě znamenalo určité komplikace a vlastně i znamená. Měla jsem na 2krát zlomenou páteř, takže jsem měla zlomený bederní obratel L1, ten je tady tak dole. Pak jsem měla zlomený krční obratel C2, ten je tady nahoře. Zlomenou ruku, otřes mozku a byla jsem v bezvědomí. Znamenalo to pro mě týden v nemocnici, 6 týdnů s korzetem, který drží páteř, a 10 týdnů s krčním límcem. Abyste si to dokázali představit, tak tady pozvu Terezku Šimíkovou, má úplně stejné jméno jako já, takže vám může ukázat, jak to názorně vypadalo. Takže to je ten korzet a to je ten krční límec. Vlastně bylo to tak, že když jsem chtěla vstát, tak jsem vždycky musela mít tohleto na sobě. Jedině na spaní jsem mohla sundat ten korzet. A ten krční límec mi potom zůstal ještě 10 týdnů, takže s tím jsem musela i spát, všechno. Ano, tady s tou věcí, s tím korzetem se v podstatě nedá moc sedět, takže jediná poloha možná byla buď ležet nebo chodit, ale to moc dlouho nevydržíte. Takže děkuji, abyste si to aspoň představili. To, co se stalo, se netýkalo jenom mého těla, ale projevilo se to i na psychice. 4 měsíce jsem v podstatě měla takovou labilní psychiku. Vy mě znáte možná jako, že jsem docela v pohodě, ale tehdy jsem opravdu nebyla. Rehabilitace mi trvaly půl roku, musela jsem do lázní a léčba jízev, které mám po těle, tak vlastně trvá doposud. Vážným zájemcům můžu pak jizvy ukázat. Jizvy jsou to jediné, co na mě vlastně zvenku uvidíte, ale kdybyste viděli můj rentgen, tak tam by vám to ukázalo 6 šroubů v ruce a zpevněnou páteř kovy se 4 šrouby, které tam zůstávají na pořád. Takže z toho plynou nějaké trvalé omezení pro mě. Po té nehodě a po operaci potom jsem se cítila dobře, nejspíš mi to asi díky tomu otřesu mozku ani nedocházelo, možná vlivem léku, ale co mě potkalo, tak bylo pro moje tělo i psychiku natolik závažné, že se to prostě na té psychice podepsalo, i když sama jsem se cítila předtím úplně v pohodě. Takže asi po 3 týdnech od té havárie jsem prožila takzvaný posttraumatický syndrom. Takže jsem skolabovala a nebyl to jen ten jeden okamžik, ale nastalo pak období, kdy jsem byla psychicky fakt úplně na dně. Nedokázala jsem ani vstát a jít na záchod, natož třeba zavést kluky do školky.
Byl to velký nápor na moji rodinu, protože máme vlastně 2 malé děti. Nápor na mé okolí, protože 6 týdnů u nás museli být moji rodiče a pomáhat nám se vším. V lednu jsem měla 30 roku, narozeniny, a to je období, kdy je člověk vlastně na vrcholu svých sil, nejlepší období, ale já se takhle teda vůbec necítila, spíš naopak. Musela jsem si dávat malé cíle, když jsem bála jsem se chodit ven. Začínala jsem na jednom kolečku kolem baráku, potom postupně 2 kolečka, prostě malé cíle. Představa, že bych měla jít do obchodu, do Kauflandu, mě stresovala tak, že jsem prostě tam nemohla jít. Sebemenší maličkosti, které byly předtím úplně normální a vůbec vás to nenapadne, tak ve mně vyvolávaly jak úzkost strašnou a strach, kdy zase skolabuju. V tom korzetu, jako když skolabujete, není to úplně, Lidé okolo nás se hodně ptali otázku proč. Proč se to stalo? Existuje taková představa, podle mě to je mylná představa, že těžké věci přichází do života jako trest. Trest od Pána Boha. Nebo je Bůh posílá jako volání zpět z bezbožného života, ty těžké věci. Ale když se těžká věc stane služebníkům, tak se lidé ptají proč, proč se to stalo. Já jsem tu potřebu ptát se proč, to jsem neměla. Nejdřív mi to asi nedocházelo, brala jsem to jenom jako 6 týdnů v korzetu a pak bude dobře, ale ono to teprve tím sundáním do korzetu, to teprve začalo. Takže když věřím Bohu, sloužím mu, mám ho ráda, žiju s ním, znamená to, že se mi těžké věci vyhnou? Mohu si to nějak vysloužit, to, že se mi nikdy nic nestane? Tím, že budu dělat to a to, pravidelně si číst Bible, chodit do sboru, dělat dobré skutky, bla. Můžu si to vysloužit? Ne. Ale Bůh je se mnou i v těch těžkých věcech. Bůh byl se mnou i v tom autě a tomu věřím, že držel moji páteř, protože u tohoto typu zlomenin páteře, co mám já, je 6násobně vyšší riziko ochrnutí než u jiných zlomenin. A u krčního obratle stačilo pár milimetrů a mohlo by to být všecko ještě úplně jinak, protože C2 obratel, tam se nachází centrum dýchání. Takže vám asi nemusím říkat dál. A proč teda Bůh dopouští tyto těžké věci i na křesťany? Proč nejsme imunní vůči tomu? Možná právě proto, aby nás tyto těžké věci nějak změnily, aby to změnilo naše přemýšlení. To je takový můj poznatek. Teď to totiž beru úplně jinak. Když jdu do kopce, jsme na horách a já jdu do kopce, když jedu na kole, když můžu jít třeba rychle přes přechod a auto čeká a vy musíte jít rychle, nebo když můžu zvednout Krištovka do náruče. To jsou věci, za které bych jinak asi nebyla tolik vděčná, protože jsem poznala a zkusila si, že to není samozřejmost, tyhle věci. Jsem fakt vděčná za to, že chodím, běhat mě nejde, ale to mě stejně nikdy nebavilo, takže to mi nevá. A jsem vděčná za to, že žiju. Že žiju pro svoje děti, pro svého manžela, pro vás, pro Boha, že tady jsem. Ale je pravda, že mám třeba strach z cestování. Mnohem víc než dřív. Není mi jedno, kdo řídí auto, nechce se mi jet s člověkem, kterého neznám. Musím bojovat s pocity úzkosti, když posílám svoje děti třeba vlakem do Brna. No, protože ten chlap, co řídí ten vlak, tak já ho neznám, že? Ten strojvedoucí prostě je člověk, jako řídí ten vlak, jo. Ale nad tím vším, co se děje, je Bůh. A není to o tom, kdo zrovna řídí, nebo kdo do vás narazí. Často jsem přemýšlela nad tím řidičem, který do nás narazil. Měl 23 let, 3 týdny měl řidičák nově a nic se mu nestalo. Mu se nic nestalo. Pokoušel se mě kontaktovat, chtěl se mi omluvit, ale já jsem na to neměla sílu. Nechtěla jsem ho vidět, natož s ním mluvit, a to ani v telefonu, prostě jenom jsem si ho našla na internetu a dívala jsem se, jak vypadá. Byl to ten, co do nás narazil. Dneska jsem ho ukazovala Matýskovi a on se na něho zlobí. Ale já už se na něho nezlobím.
I když jsem to tak v té době nebrala, tak byl to takový proces odpuštění. Jako bych si podvědomě říkala, že za to všechno může on. Nebylo to hned, ale po nějaké době jsem se rozhodla, že mu napíšu dopis a tak jsem tyto pocity definitivně odmítla a odpustila mu. Protože ono totiž, i kdyby byl pomaleji, i kdyby odhadl tu předjíždějící vzdálenost předjížděcí, i kdyby to byl zkušený řidič, i kdyby jsme jeli o hodinu dřív, i kdyby cokoliv, tak to není o nějakým Frantovi, který neuměl předjíždět, ale je to o Bohu, protože Bůh o mě ví a i když toto dopustil, tak je se mnou. Je se mnou. I když se děje zle. A neznamená to, že to nebude bolet, že se mi nemůže nic stát, můžu i zemřít, ale stále je pro mě Bůh milující otec, který mě neopouští a v těžkých věcech proměňuje moji osobnost a já můžu poznávat nový rozměr života, co to vlastně znamená to žít. Co to je jako ten život, to žít. I když jsem se dotkla vlastně jakoby smrti, tak on mě vysvobodil a jsem mu za to vděčná. Když jsem šla potom do modlitební místnosti, potom po nějaké době, tak jsem si tam našla verš, který vám chci přečíst. 2. Korinským 1:10. On nás vysvobodil ze samého náručí smrti a ještě vysvobodí. V něho jsme složili svou naději, že nás vždy znovu vysvobodí. To je moje svědectví, můj příběh. A teď budeme zpívat píseň, která se mě vždycky dotýká, když ji zpívám, hlavně od té doby, co se tohle stalo. A hodně koresponduje silně s tím, co teď prožívám. Nikdy nekončící milost. Děkuji. Nikdy nekončící milost brány srdcí otvírá. Nikdy nekončící milost odpouští a přijímá. Nikdy nekončící milost nezná strach a zklamání. Před ní padá každá touha.